Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Máme krátce po 17. hodině, pátek, to znamená, že začíná dvouhodinovka s hostem, zatím hostem, protože v brzké době redaktorem a spolupracovníkem Monikou Pilony. Vedle mě, jako vždy, sedí Martin Dukát. Martine. Hezké odpoledne, vážení posluchači. Dneska se uslyšíme ještě jednou. Takže já už bych přivítal našeho hosta Moniku Pilony. To už by měla být na skypové lince. Já doufám, že se slyšíme. Voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyšíme se, slyšíme. Pěkný večer nebo podvečer. Ano, děkuji, vám také. Takže vítáme tě tady, vítáme hosta, který, vážení posluchači, by vám měl přiblížit, jaká je situace v Itálii ohledně různých témat, které nás zajímají. A samozřejmě, že to budou témata jak v Itálii, tak i teda tady od nás, České republiky. Moniko, hlavním tématem nebo prvním tématem, který by nás velmi zajímal toto téma, je prosím tě takové důležité, protože se týká dobrovolné vakcinace. Nevím, jak je to u vás v Itálii, ale tady u nás by vakcinace měla být dobrovolná. Avšak dobrovolnost je lehce zneužitelná. Jak to vypadá u vás? Nedochází náhodou k takovému tomu efektu, kdy jsou lidé ekonomicky vydíráni, což je jedna z možností, jak uplatnit dobrovolné očkování v uvozovkách? Ano, toto je velice důležité téma. Já jsem tento týden pátrala vlastně po tom, jak to je i z hlediska vlastně právního, když se to tak vezme. Protože i v Itálii, tak jako i v jiných zemích, protože samozřejmě si píšu s lidma z celého světa, se dozvídám, že lidé jsou často vydíráni právě tím, že se musí nechat očkovat, jinak tam je teda potom vydírání, teda co se týče práce a nebo omezování nějaké vlastně sociální svobody. Takže já jsem si vyhledala velice dobře vysvětlenou tuto otázku od advokáta, který se jmenuje Angelo Greco a je to člověk velice známý i z italské a teď řeknu veřejnou právní televize, takže kdyby náhodou někdo chtěl atakovat, jakože to je určitě nějaký tamhle z nějakého pochybného média, takže ne, z veřejnoprávní televize. A ráda bych vám teda o tom řekla, jak to funguje v Itálii a jak je vidět tato vlastně legislativní forma tady. Jinak samozřejmě asi takhle v současné době nebyl přijat žádný zákon, který by stanovoval povinnost vakcíny proti COVID-19. Nicméně se hovoří o zdravotním průkazu, který očkovaným osobám povolí cestovat nebo se účastnit veřejných akcí, jako jsou koncerty, anebo třeba jít do kina. A již se hovoří o možnosti zaměstnavatelů propustit ty, kteří se nedají očkovat. Je to ale takové chování, které je možné, budou propuštěni ti, kteří se nechtějí očkovat z důvodu ochrany zdraví ostatních pracovníků a tím celého pracovního prostředí. To je vlastně úvodní řeč Angela Greca, advokáta, s tím, že tady je přímo vlastně jeho odpověď, kdy Angelo Greco uvedl, že právní experti se již rozdělili do dvou kategorií. Za prvé, v první skupině podle některých je odpověď kladná, propuštění zaměstnance, který se nenaočkuje, je legitimní, a to proto, že článek 2087 občanského zákoníku stanoví, že zaměstnavatel je povinen přijmout všechna opatření navrhovaná vědou a potřebnou zkušeností zaručit fyzickou a duševní bezpečnost lidí, kteří ve firmě pracují. Takže to je to jedna skupinka, která tvrdí,
že by to mělo být umožněno, to propouštění. Ale tady máme samozřejmě tu druhou skupinu, která vlastně je na bázi zákona jako takového, který platí, takže ovšem podle jiných zaměstnavatel nemůže podat zaměstnanci výpověď jen proto, že se v laboratoři nepodrobil nepovinné vakcíně, a to vzhledem k neexistenci zvláštního zákona. Článek 20 konsolidovaného zákona o bezpečnosti práce a legislativní vyhláška 81 z roku 2008, tady mluvíme samozřejmě o zákoníku Italské republiky, stanoví skutečnou povinnost spolupráce ze strany pracovníka v souladu s požadavky na ochranu zdraví a bezpečnost na pracovišti. Tím se otevírají dveře různým scénářům, které nenesou spoluzodpovědnost v případě úrazů na pracovišti, ať už se týkají něčí osoby, ale především pokud se týkají dalších zaměstnanců a dokonce i třetích stran. Za druhé, nevyhnutelná disciplinární odpovědnost v případě neplnění uložených povinností. Konsolidovaný test o bezpečnosti při práci zakládá povinnost zaměstnavatele propustit zaměstnance, pokud dojde k pracovní neschopnosti z různých důvodů, jako je invalidita vyplývající z vnějších faktorů, jako je autonehoda, práce ve prospěch propuštění pro ty, kteří se vyhýbají povinnosti očkování, je založena na tomto pravidle, které v žádném případě dosud neexistuje. Takže tady vlastně jsem vám přečetla, nebylo to jistě nic záživného, yes. Ale bylo to velmi důležité pro to, aby se pochopilo, jaký vlastně je zákon, na čem vlastně se bazíruje. Jo? A teď tady bude ta vlastně důležitá věc, jinak pracovník by byl pro jakoukoliv činnost samozřejmě nevhodný, když by teda měl nějaký ty úrazy, anebo byl jo, vlastně potenciálně infikovaný. Ale bylo by však možné vyhodit ty, kteří se odmítají podrobit vakcíně COVID-19? V současné době se zdá, že vzhledem k současným zákonům je odpověď ne, protože takové propuštění by bylo z mnoha důvodů zjevně nelegitimní. Za prvé, stále neexistuje žádná zákonná povinnost týkající se očkování COVID-19 a v žádném případě by to nebylo ospravedlnitelné ve vztahu k pracovníkům, dokonce ani při dohodě s odborovými svazy na druhé úrovni. Za druhé, musí být vakcína považovaná, a teď jsme u toho, za účinnou a proto nezbytnou k zabránění nákazy. Pozor, zabránění nákazy, což musí být nevyvratitelné a že jakmile je pracovník očkován, není v žádném případě zdravým nosičem viru. Toto samozřejmě, jak dneska vidíme, není naplněno v žádném případě. A nebo aspoň oficiálně to nikdo nepotvrdil. Propouštění za těchto podmínek je dokonce diskriminační a nebere v úvahu ani to, že jako u mnoha forem chřipky zajištěná pozitivita na virus na pracovišti neznamená důkaz, že se nachází právě tam a že je spíše pravděpodobně, že zaměstnanec s ním přišel do styku jinde, možná dokonce doma. Toto je současný stav a v tento moment platí tento zákon. Takhle to je v Itálii. A myslím si, že musí být jako vyloženě podobné asi všude, jo. Ale opravdu se to zakládá na tom, že musí být na 100% a musí to být nevyvratitelný to, že za prvé vakcína je opravdu funkční, že ten člověk nebude teda zdravým nosičem a nikoho nenakazí. Jinak prostě tam vůbec není naplněná ta podstata toho člověka vyhodit z tohoto jasně, důvodu. Jasně. Tak. Ale... Takže to jsem se opravdu o to zajímala
Takže v této chvíli vlastně ten důvod k vyhození ze zaměstnání legislativně není. Ano. Ono také ta vakcína, jak se říkala, musí být účinná v zabránění nákazy. Ale ty vakcíny nejsou ještě řádně prozkoušené, to jsou v podstatě experimenty na lidech a lidé mají zdraví jenom jedno a musí si jej chránit. A vlastně zaměstnavatel tím, že nutí a ohrožuje vlastně ty zaměstnance v existenci, protože jim samozřejmě jde o to, aby byli zaměstnaní, aby mohli uživit rodinu, takže je to ekonomická záležitost každého jednoho zaměstnance. A právě proto oni vlastně jsou v situaci, ty zaměstnanci, že lehce se toto dá zneužít vůči nim. A otázkou je, jestli ti lidé, kteří vlastně jsou pod takovým nátlakem, mají zastání, mají na koho se obrátit. Sice si teď citovala toho advokáta nebo toho doktora, ale jestli ti lidé, víš, jako mají vůbec sílu, protože ono, když to tak vemem, tak celkově to je velmi depresivní pro toho člověka. V podstatě představa, že přijde o své zaměstnání, je stresující, takže ten člověk pod nátlakem může i se upsat v podstatě tak, jako jestli je to i tady, jestli tady i podepisujou, že jsou, že nemůžou nebo nebudou od nikoho chtít nějaké kompenzace v případě nějakých problémů zdravotních, takže vlastně i ti lidé podepisují jakýsi revers a dávají všanc svoje zdraví s tím, že se od nich očekává, že budou důvěřiví a nechají si v podstatě všechno líbit. Jo, že vlastně z nich dělají jakési ovce z lidí. A teď, když budeme se bavit o tom zdraví, tak ten zaměstnavatel v případě, že by někdo měl nějaké následky po vakcinaci, jak se tam stojí ten zaměstnavatel, bude zodpovídat za to, že ten člověk třeba může ochrnout nebo mít krátkodobé nebo i dlouhodobé problémy. Jak to vypadá? No samozřejmě ano, toto je přesně oříšek, který je potřeba nějakým způsobem rozlousknout a aby se vytvořily vlastně skupinky právě právníků, který se dají dohromady a který budou pomáhat těmto lidem, protože nastává přesně ta situace, jestliže ten člověk je jeden nebo dva nebo málo, tak oni prostě nedokážou tomu zaměstnavateli dolávat. Oni opravdu budou prostě s hrůzou teda a terorem doufat, že nebudou mít žádné vedlejší účinky a nechají se očkovat. Byla jsem svědkem toho, když jsem okolo tady viděla, už jsme o tom mluvili, nebo slyšela jsem lidi, kteří prostě tvrdili, že jako v žádném případě tohle tamhle a nakonec stejně museli podlehli psychickému nátlaku, ať už teda velmi diplomatickému, aby se proti tomu nedalo nic říct, i kdyby se to třeba někdo nahrával. No a na některých místech ten psychický nátlak byl teda vyvinut velmi, velmi razantně, takže opravdu ve většině síla, takže potom samozřejmě, když už teda někde se nechce očkovat polovička personálu nebo dokonce více než polovička personálu, tak tam už se to tak nějak jako dost vyházet nedá, že? Ale když vám prostě z tisíce lidí budou tamhle říkat ne, třeba dva jenom nebo tři, no tak ty se obětujou, aby ostatní viděli, zače toho loket a nenastane nějaký provozní problém. Takže i v tomto je potřeba si uvědomit, že teda je potřeba si držet, se držet názoru ve velké většině skupin, se ne jeden za sebe, ale všichni jako mezi sebou. Tohle to je jedna z nejdůležitějších věcí, která funguje vlastně u čehokoliv, že? No samozřejmě.
A je to také o občanské statečnosti. Nejsme přeci ovce, abychom se nechali všechno líbit. Já bych tomu dodal, ono se to bude dělat jinak, ono se to udělá tak, že bude ta móda, že vlastně všichni budou testovat očkování a ti, kteří to odmítnou, tak se na ně najde, že třeba neplní řádně své pracovní povinnosti a že tam někde něco řekli šéfovi a tím pádem vlastně se ten důvod té výpovědi najde jiný a takhle se to bude pitlíkovat, aby prostě oni měli tu správnou politiku té firmy, kde jsou všichni bezpeční vakcinování těmi vakcínami. No a tomu právě vyhovuje ta situace, že společnost je rozdělená, že i lidé, kteří jinak mají třeba podobné názory, tak v otázce covidu jsou rozděleni a každý se na to dívá jinak s tím, že má třeba i nějaké zkušenosti, ale tohle vlastně to je tak opět velmi zneužitelný, protože samozřejmě, že co se týká toho, že vám třeba někdo zemřel a tak dále v rodině, tak je to pro každého tragédie a těžce se to nese a samozřejmě, že tito lidé pak na to nahlížejí tak, že jsou, řekla bych, podvolnější té vakcinaci, protože měli třeba špatné zkušenosti, ale to je o něčem jiném. Tady se jedná o to, že ty vakcíny, které jsou uvařeny, když to řeknu v uvozovkách, ve velmi krátké době, nemají ten punc z toho, že jsou vyzkoušené dlouhodobě, že jsou bezpečné a to je právě to účinné zabránění té nákaze, že vůbec není vyzkoušené. Ano, přesně tak. Ze všech stran na nás neúnavně útočí reklama na očkování a to i za účasti politiků. Média představují očkování na COVID jako jedinou možnost a ukazují celou řadu expertů, kteří očkování doporučují. Ale je zde také celá řada expertů, kteří upozorní na nedostatky u těchto nedoskoušených vakcín. Jedním z mnoha je například profesor Doshi, který uvedl, že v údajích společnosti Pfizer a Moderna jsou nesrovnalosti. Vakcína prý neměla být povolena. Jeho informace jsem uviděla v italštině ve výtažku z odborného lékařského časopisu British Medical Journal, a publikovalo to dokonce i několik médií, jako například oblíbený videokanál BioBlue, ale i třeba Fare Italiani, různé tiskové agentury a tak dále. A já jsem teda opravdu prostudovala vlastně tento jeho názor a zjistila jsem, že to není žádnej nějaký, jak někdo rád říká, doktůrek nebo rádoby doktůrek, ale je to vlastně člověk, který vlastně je expertem v tom odvětví. Ano. A vlastně on řekl, nebo nějakým způsobem vlastně se to začal odvíjet ten článek, že s tím, že tam bylo napsané, že více než před měsícem společnosti Moderna a Pfizer soutěžili o to, kdo prodá nejúčinnější vakcínu a jeden, jak na trhu, jeden říkal naše Moderna, řekla naše efektivní na 94,5% a tam do toho, do soudku přihodila společnost Pfizer, my jsme na 95%, prostě lži nebo pravděpodobně čísla uvedená pro marketingovou strategii, ano, aby ovlivnila populaci. Ale pravda vždy vyjde najevo. Je to daleko od počtu vystřelených nadnárodními společnosti, právě napsal profesor Doshi, nebo doktor, já nevím teď přesně ty všechny jeho... Jasně, ale to specialista. Specialist. Speciality, je jich několik. No a takže vlastně řekl, že účinnost vakcín by se měla pohybovat mezi 19% a maximálně 29%. S těmito procenty nemohlo být uděleno povolení ani regulačními orgány, jako je EMA, Evropská agentura pro léčivé přípravky. A
FDA, Úřad pro kontrolu potravin a léčiv, které vyžadují prahovou hodnotu účinnosti alespoň 50%. Jo, takže je samozřejmě velmi normální, že si člověk dává otázky. A je třeba nějakým způsobem i jakoby chaos, že jo? Mm-hmm. Protože všichni tamhle říkají, jaký jsou odborníci a každý říká něco jiného. A tento profesor Doši, nebo doktor, opravdu teďkon se omlouvám, ale myslím, že je to profesor výzkumu v farmaceutických zdravotnických služeb na University of Maryland a přidružený editor stejného anglického vědeckého časopisu, což je teda ten British Medical Journal, a předčase ho definoval dokonce New York Times jako jeden z nejvíce autoritativních hlasů na světové úrovni, takže opravdu to není prostě nějaký člověk, který by opravdu o tom neměl jako nic vědět, a on se právě v tom, aby se to teda zjednodušilo, zmiňoval, že prostě že chybí celková transparentnost údajů. A jestli vůbec, jako nedá se podle toho, co vlastně se ví dneska, se nelze říct, zda vakcíny fungují nebo ne, protože nebyl proveden, co se počtu týče, dostatečný nábor, že jo, starších lidí se sníženou imunitou, dětí, že jo, a prostě tak, jak to vždycky bylo u výzkumu právě vakcín, a takže se neznají skutečné účinky vakcín v tom střednědobém a dlouhodobém horizontu. Ano. Takže opravdu tady mluvíme o něčem, co opravdu je celkem jako to jako skandál, dá se říct, že jo. Ano, je to tak, je to skandální. Jo, je to skandální. Přesně jsi to řekla. A ještě nakonec řekl, že samozřejmě, že ta vakcína mRNA by byla správně definovat jako genová terapie. Mm-hmm. Ano. Má to společné s genetikou. A víš, tady u těch firem je docela na místě, že existuje tady podezření z podvodného jednání, protože firma Pfizer a BioNTech, de facto to je jedna firma, která ty dvě firmy fúzovaly, takže se jedná vlastně o jednu korporaci, tak oni mají agresivní marketing, a to přesně teda ten pan profesor o tom mluvil. Oni prostě podvádějí, oni mají spoustu peněz, takže korupce lékařů, pardon, nejenom penězi, ale prostě i potom třeba zastrašováním vede k tomu, že jim vlastně ti lékaři, ty vědci, že jim potom podepíšou ty protokoly, že jsou v pořádku. Takže oni takhle podvodně vlastně potom dávají na trh léky, které lidem doslova škodí, doslova zabíjejí. A firma Pfizer má, já jsem o tom měla článek, prostě bohaté, jak si bych řekla, v těch svých dějinách, jako spousta případů, je to de facto firma, která zaplatila z největší pokutu, kterou dostala, jedná se o 2 miliardy 300 milionů dolarů. Takže ty její podvody jsou jasné, jsou prokázané. Oni museli neustále platit i soudy a vyrovnávat se s lidmi, konkrétně třeba v Nigérii, o tom jsme mluvili, kde využili 200 dětí bez souhlasu rodičů jako morčata pokusná a s následky celoživotními. Takže ta firma má tak špatné renomé. A přesto teď je to věcí vlastně médií, média to zamlčují. Média nemají zájem, protože vždycky pracují pro někoho. A to je otázka, pro koho, kdo pracuje. Tam je potřeba se podívat, odkud tečou peníze pro novináře, kdo vlastní média a ovlivňuje veřejné mínění právě v pohledu na vakcinaci.
Já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě může se stát, že když někdo bude vakcinován, tak bude řada případů, kdy se těm lidem nic nestane. Ale to neznamená, že nemůžou mít následky do budoucna. Takže nicméně bych chtěl říct, že těch případů, kdy lidi měli problémy s tou vakcínou, nebo problémy mají, plus úmrtí, prostě v té populaci obecně je dost. Takže je to dost na to, aby člověk jako si kladl otázky a byl velmi opatrný. A další věc je tady ta, že vakcina od Pfizeru, která se tady používá, to, pokud je ten člověk vakcinovaný, jak to vůbec neznamená, že nebude pozitivní, že se vyhne vlastně koronaviru. Naopak ze zahraničí víme o případech, kdy Izrael hlásí tisíce pozitivních po té první vakcinaci od Pfizeru, ale i tady u nás, tak stejně jako v Německu, kde jsme také o tom mluvili, dochází k tomu, že zdravotní personál v nemocnicích a v zdravotnických zařízeních, který má přednost při vakcinaci po testování, je pozitivní. Já tady mám konkrétní případ z nemocnice Slánsko, kde dochází personál, kde je tam zoufalá situace, protože všichni, kdo byli očkováni, tak jsou, ne všichni, nemůžu říct všichni, ale prostě ten personál tam prakticky už žádný není, takže zoufalá situace, kdy i v té nemocniční kuchyni musí vařit sestry, dietní sestry, protože prostě tam chybějí ty lidi. A další informace máme z Brna, už jsem o tom mluvila, v Brně doktora sestra na Jipce a dále Znojmo, Ivančice. Takže ty případy tady jsou. Moniko, já ti dám slovo, jak to vypadá u vás s personálem v nemocnicích? Dochází k takovým případům? Co se týče těchto informací, tak ty velice špatně vystupují na povrch a přesně asi zřejmě tak jako ty se to dozvídáš až teprve od lidí, kteří tam pracují, anebo kteří tam mají někoho z rodiny, kdo tam pracuje, aby se vůbec k takovým datům dostali, tak samozřejmě i zde jsou očkovaní lidé nakaženi také, dostali taky covida. Teďko samozřejmě nevím přesně, do jakého procenta a v jaké nemocnici, protože, jak říkám, opravdu tady ten teror funguje celkem dost dobře, takže už se i lidi jako bojí tak nějak něco i říkat venku. Ale samozřejmě něco se i do těch médií dostane, a takže ta situace je prakticky stejná, s tím, že právě je tady ten problém, o kterém jsme mluvili, že nebo co řekl ještě ten profesor Doši, že ta společnost Pfizer uvedla, že údaje zpřístupňuje na vyžádání. Přitom on říkal zřejmě, že jakoby, jsou potřeba nespracovaná data, aby se mohly zabývat vlastně mnoha otevřenými otázky týkajících se těchto studií, ale zdá se, že žádná společnost dosud tato data nezdílela s třetími stranami. A právě na to uvedl, že teda společnost Pfizer uvedla, že údaje zpřístupňuje na vyžádání, zatímco společnost Moderna uvedla, že údaje mohou být k dispozici na vyžádání, jakmile bude studie dokončena, to znamená za 2 roky, že jo. Takže je tam opravdu ta transparentnost tam není. S tím, že dokonce jsem se dozvěděla od jedné vlastně europoslankyně ligy, že tam vlastně dostali jakoby k nahlédnutí, ale úplně takovým zvláštním způsobem, potom, když se teda jakoby drali po transparentnosti jako takový, vlastně chtěli vidět ty smlouvy, že jo, Evropská unie, který podepsala vlastně, jak to vůbec bylo 27. srpna, Evropská komise podepsala první smlouvu na nákup 300 milionů dávek vakcíny AstraZeneca.
a později byly podepsány další smlouvy s dalšími nadnárodními farmaceutickými společnostmi za miliardy eur. A navzdory vlastně četné žádosti o přístup k těm dokumentům po celé měsíce komise odmítla demokraticky zvoleným poslancům Europarlamentu přístup k těmto smlouvám s farmaceutickými společnostmi. Takže opravdu je to, tak jak si každý říká už od začátku, že něco tady nehraje. A když konečně vlastně umožnila ta komise nahlídnutí dokumentu, odstranili vlastně, začernili veškeré pasáže, kde teda byly náklady, kolik to vlastně stojí, kolik za to vlastně zaplatili, kdo má jako tu finanční odpovědnost, kdo má vlastně odpovědnost ten za vedlejší účinky a odpovědnost vůbec jako za to zdraví a kdo a kolik a kde bude vlastně komu teda eventuálně platit a tak dále. Je to opravdu, ona to definovala jako stázy, tajná policie komunistického Německa, protože ještě jako oni jim vlastně ukázali tento začerněný dokument, já to teda mám, a tak jsem to viděla a je ta, oni je poslali prostě do takové místnosti, úplně jako mimo ten Europarlament, daleko. A teď tam prostě byli vlastně puštěni s tím, že neměli možnost absolutně třeba tam něco okopírovat, vyfotit, nic, byli jakoby prošacovaný, tak aby neměli prostě vůbec u sebe nic, aby si mohli pořizovat nějaký někde snímky a takovýhle věci další. A měli na to 45 minut, aby si prostudovali 60 stránek. Jako opravdu neskutečné, jo. A tady vidíme přesně, že se prostě děje něco a že se potvrzuje, Soňo, to, co říkáme od začátku, že tohle to všechno není pro dobro a zdraví lidu, ale jenom obrovský biznis, velký prachy a nic jiného. Ano, máš pravdu, tady se jde na ruku korporacím, používají se naprosto nedemokratické a pochybné manýry Evropské komise, která si dělá vlastně, co chce. Ona mluví o demokracii, ale sami ta instituce té komise demokraticky zvolená není. To znamená, že je to de facto jakýsi diktát, kterému se má podvolovat celá Evropská unie. Jsou to odporné praktiky, které mi trochu připomínají, jak si, když jsme byli v RVHP, že jsme museli poslouchat, ale to, co se děje teď, tak to je mnohonásobně horší. Prostě je to obrovský diktát, kterému se máme podvolit. Ano, přesně tak. Takže potom, kdo na tom teda samozřejmě nejvíc škodný, samozřejmě ten konečný příjemce té genové léčby, pseudo vakcíny, nebo jak se to dá nazvat, to jako nikdo nás nemůže vlastně vyjazimovat za to, že po tom, co máme přístup k těmto informacím, který dostáváme samozřejmě od lidí, který nejsou nějaký prostě aktivisté, který se chtějí nějakým způsobem třeba zviditelnit a nebo nějaký zvláštní webový stránky, který si dneska může založit kde kdo, ale máme to přímo zdokumentovaný. Ano. Máme to třeba tady v tomhle případě od europoslankyně, v tom případě předtím od profesora vlastně z tohoto oboru, co se týče vakcín, který dokonce pracuje právě jakoby v komisi, která má za úkol vlastně kontrolu léčiv a tak dále. Jo? Takže to nejsou pochybné zdroje. A jak si nemůžeme klást otázky a nemít pochybnosti? To nejde. Mm-hmm. Zvláště, když se jedná o firmu nebo firmy, které jsou známy tím, že korupčí, že uplatí vlastně ty ekonomické možnosti finanční, tady těch firm jsou prostě obrovské, takže oni to zneužívají samozřejmě k tomu, aby si ještě vlastně zvedli své obraty po celém
světě, aby co nejvíce rozšířili své impérium a de facto tímto způsobem ovládali celý ten trh farmaceutického průmyslu, který mimochodem po zbrojním průmyslu je druhý největší na světě. Ano, to je business, obrovský business. Ano, samozřejmě. To je, tam se jedná o čísla, o který si neumíme ani představit. A teď, aby jsme se teda dostali asi i k těm vlastně, jak jsme říkali, konečným příjemcům nebo obětím vlastně, což jsou teda lidé, kteří bohužel nemají to štěstí, nemají tu imunitu zas tak vysokou a prostě nakazí se. Takže já jsem zase dále si tady studovala různé zdroje od lékařů, stále od lékařů, jak vlastně oni se k tomu staví ti, kteří vlastně vidí už více, vědí už více informací a tak dále. A je jasné, že ten systém, který je nastavený od března, nefunguje, že? Protože furt těch lidí umírá moc. Takže jsem zjistila, že tady v Itálii se sformovala skupina lékařů, doktorů, který vlastně mají ten zájem změnit trošku jakoby to fungování toho poskytování té lékařské péče. To znamená, že mluví o tom a je vidět, že mají pravdu, že právě nechat člověka jenom doma vlastně s lékama na srážení horečky a čekat, jestli to teda jako bude dobrý, anebo jestli se to zhorší, je naprosto špatně. Tady je důležitá asistence lékaře, který prostě ty lidi bude léčit z domova úplně od začátku a zabrání tomu, aby se u nich právě ta nemoc v těch tragických rozměrech vyvinula. To znamená, že oni vlastně v televizi, našla jsem záznam z televize, že oni vlastně byly tam ukázky, že teda, když se na ně v teritoriu, vlastně na toho nejbližšího v teritoriu, kde si to teda najdou na těch stránkách, která se mimochodem jmenuje právě po tom Hippokratově přísaze, tak se jmenuje hippokrate.org, tak tam se můžou spojit s některými lékaři, co nejblíž, a oni už teda úplně ze začátku přes ten internet vlastně se jich zeptají, jak to je, ale oni k ním chodí, oni k ním chodí, protože je potřeba toho člověka, i když nemá ještě třeba hotový testy, ale má některé ty příznaky, aby okamžitě nastala léčba. To znamená, že oni mají, ty doktoři samozřejmě, k tomu, k těm lékům přístup, takže hlavně říkali ne paralen, jo? Protože tam s paralenem je problém, tam je ono v italštině, já nevím teď v češtině v tuhle tu chvíli rychle, že tam právě padne jako level glutacione, jo, takže něco teda s cukrem, a což teda jako nějak potom dál umožňuje další působení teda toho covidu, takže říkají spíš teda aspirin anebo ty další léky, které samozřejmě oni předepíší, a dávají právě ten hydroxid chlorikin. Ano. Ten dávají a velice, velice tam právě dávali důraz na to, že D3 s K2, jo, to je důležitý. Hlavně říkali ne samotnou D3, protože
bez té K2 se to, ta D3 může, ona zůstává, že jo, v tom těle, může se dostat prostě do těch měkkých tkáních, ale ta K2 vlastně je takové, jak už jsem to jednou říkala, vodič a odveze vlastně to Dčko do kostí, tam, kam to patří. Mm-hmm. Takže toto... Takže prevence. Tam mluvili. Ano, takže... Hned, ale ne, no tak to na prevenci určitě, ale oni to právě, kdo to nemá, tak to hned ordinují stejně, že to se musí brát a potom samozřejmě potom, jak člověka teda ještě i bezpříznakovýho pořádně nebo s malými příznaky, jenom třeba s horečkou, ale potom oni vidějí, jako jestli, že tam může být teda ten ještě před tím testem náchylnost, že by to mohl být ten COVID, takže okamžitě začínají minimálně teda tu léčbu protizánětlovými léky, jako je aspirina nebo třeba ty léky jiného typu nesteroidními, teda bez kortizonu. A potom dál už tam vysvětlovali, že teda se nasazují další věci. Ale tady teď nebudeme, neříkáme vlastně to, co oni si na to berou, nebo protože samozřejmě to musí doktor, který ten člověk toho člověka sleduje, ano, ano. Mu to dát. Jo, tady nechceme podporovat žádnou samoléčbu nebo něco takového, což samozřejmě i ty lékaři v tom videu říkali s tím, že je doktor, který prostě má okamžitě poskytnout doma tu asistenci tomu člověku a začít ho léčit hned, bez toho, aby se čekalo na nějaký, Bůh ví, jaký příznaky těžký, jo. Prostě k těm nemá vůbec dojít a těmto lékařům neumřel vůbec nikdo. Dokonce tam je doktor, který říkal, že tam prostě touhle zavčasnou léčbou z toho léčil i třeba onkologické pacienty. Ano, a ano. Právě tvrdí, že tady to je ta změna vlastně v tom předepsaném měřítku té léčby, že se musí začít okamžitě a nenechat člověka doma třeba jenom, že si má stahovat prostě teplotu paralenem. Ten paralen se vůbec nemá na tu teplotu brát, říkali, nebo v tu chvíli se nemá brát, protože se má třeba použít jiný lék, jako je aspirina takovýhle. Jo, takže tohle je první věc, kterou říkali, ale samozřejmě jako ty léky a oni ordinují a dávají teda podle toho, jak ten dotyčný člověk na tom je, ale hned ze začátku mluvil tam taky dokonce doktor, který jezdí se záchrankou a říkal, že vlastně většinou odvážel do nemocnice v těch neskutečných vlastně stavech lidi, který vlastně byly ponecháni doma s tím, že mají teplotu, takže si ji mají snižovat a vlastně nebyli léčeni, nebylo u nich žádný lékař, vůbec prostě se na ně nikdo ani nepřišel podívat a tohle to je právě, proč to taky říkáme, protože to má vlastně spojení s tím, co jsi řekla ty před chvilkou, že když se ty pacienti začnou léčit doma okamžitě, a tak samozřejmě tam nebude potom ten problém v těch nemocnicích, že jo? No samozřejmě. To je velice důležité. Jo, nebude tam prostě problém s tím, že se budou zahlcovat nemocnice a zase víme, že to je vždycky jakoby ohniska jsou to, jo? Není to všechny nemocnice najednou, ale jsou to vždycky jenom ohniska, takže samozřejmě někdo řekne, že bydlí někde a že tam to vůbec není, ale třeba tamhle 100 kilometrů dál, tam to třeba takhle je. Jo, takhle bylo přece i v Itálii, že jo, ta první vlastně jarní vlna, na jihu o tom skoro vůbec nevěděli, ve střední Itálii někdo a sever vlastně tady, ten byl úplně zahlcený, jo, takže to funguje na ty ohniska takto. Takže tohle bylo velice důležitý, si myslím, to, aby i ty lékaři přehodnotili, aby se přehodnotil ten ITER vlastně, nebo ten postup té léčby a opravdu tak, jak my vždycky říkáme, tak, jak to kdysi bylo, že když člověk má teplotu, tak k doktorovi nechodil, ale lékař chodil po práci za ním, anebo prostě udělat nějakou skupinu teda té
té teritoriální léčby, ne, nejenom teda se zaměřit na posílení léčby teda v nemocnicích, ale vyloženě posílit tu teritoriální léčbu těch doktorů, který ty své pacienty od prvních příznaků budou sledovat, budou k ním chodit tomu a budou je léčit tak, aby se to teda vůbec vlastně nevyvinulo do těch vlastně skoro smrtelných, dá se říct, často i následků. Já se domnívám, že to je fakt jako velice dobrý tady to záměr, protože kdo lépe zná zdravotní stav toho dotyčného, každého z nás, než právě obvodní doktor, který si může dohledat vlastně veškeré diagnózy. A myslím si, že o tom člověku ví daleko nejvíc, ale je to vždycky o každém jednom, teda tom lékaři, o jeho zodpovědnosti vůči pacientům a co si budeme povídat, je to o každém jednom. To znamená, že jsou dobří lékaři a jsou špatní lékaři. A navíc tady ta osvěta, jak léčit nebo co používat, tak ta velmi dlouhou dobu vůbec se o tom nemluvilo. Tady prostě paralén si dáte vitaminy a tím to končí. My v současné době víme, že existují léky, které se dají podpůrně okamžitě nasadit, dokonce i preventivně. Mluvili jsme o izoprinosinu a obvodní lékař ho v současné době může předepsat. Vím od svých známých, že jsou lékaři, kteří mají takový přístup, že říkají ano, vy jste neprodělali covid, je dobré, abyste tento lék měli doma v zásobě. V podstatě izoprinosin mohou používat i děti, protože je to lék, který nastartuje imunitu každého člověka, takže daleko lépe se potom ten průběh je kratší a je to všechno pro toho pacienta prostě jednodušší, během několika dnů vlastně je vyléčený a nebyly při používání žádné případy úmrtí. Martin, já ty jsi chtěl chci něco říct, že je docela, no je docela je zločinem. Když naše veřejnoprávní média, jako Česká televize, ČT24, Seznam zprávy, nezmíní ani ten izoprinosil vlastně s tím, že je to podpůrná léčba, která se teda má užívat v rámci nějaké opatrnosti s tím, že teda to není samospasitelný lék, ale měli by ho užívat takhle seniori a takhle vlastně o tom udělat článek, zmínit případné rizika, ale nic a zkušenosti. A nic takového se neděje. Řekne se, no tak oni se nějak léčí paralénem a uvidíme, jak to bude. No a pak vždycky se budeme chytat za hlavu, kolik naroste nákazy, do toho smícháme nějaké statistiky, protože vlastně de facto můžeme říct, že se do toho počítají třeba i různé autonehody, jak to zmínil pan Blatný a tak dále, takže jako řekl bych, že tomu státu na těch seniorech nezáleží. Nezáleží mu obecně na lidech. Potřebuje, aby lidi chodili do práce, jak říkal pan premiér. Ano, a i to jednání, co se týká toho přístupu k lidem, kteří jsou nemocní, tak vždycky je to vlastně ti představitelé naši, to jsou kamenný ksichty a já dokonce, že říkám to takhle ošklivě, ale protože víme, a máme informace o tom, co všechno za propagací vakcinace je, tak dle mého by tito lidé, kteří na tom profitují, ty by si měli ne nosit roušky, ale masky na celém obličeji, protože to jsou lidi, kteří by se měli stydět, kteří by se ani neměli dívat druhým do očí, protože ten jejich zisk je i přes takovéhle vlastně těžké případy a dokonce i třeba přes úmrtí. Takže tak já jsem skutečně naštvaná, dívám se na tady ty lidi, kteří mohou za to, jak všechno probíhá, tak se na ně dívám jako na zločince. Ono, je tady samozřejmě podpora ze strany těch mlaďasů a sluníčkářů, kteří se nám teďka přelili na Seznam, takže ti stojí za těmi tvrdými opatřeními a vlastně už se staví, že ty důchodci ničí životy, měli by se spíš zajímat o to, kdo
vytvořil koronavirus, za jakým účelem, a potom by měli žádat odpovědnost za činy, za ztráty na životech a tak dále a tak dále. Martine, to jsou takoví sluníčkáři, kteří všichni mají hypotéky, ne všichni, ale spousta z nich, a v podstatě touhle propagací vlastně já je podezírám, že i prostě tímto způsobem oni jsou placení nějak a vlastně si obstrávají živobytí, protože na mladou generaci ta epidemie a vůbec ten reset, který s tím má být spojen, tak na ně dopadne nejvíc. Ono je to vlastně taky taková, jak bych řekl, útěcha, že když teda já nemám až takový velký plat, tak se aspoň budu tvářit, že jsem s tím režimem a že jsem ten správný sluníčkář. Já se zeptám, Moniko, co média u vás? Média u nás jedou reklamu na očkování, a co se týče teda tohoto témata, a opravdu musím říct, že je to úplně neskutečné, jako k jakým citovým vydíráním se ty reklamy na to očkování dostávají. Teď tady jede třeba takovej jakoby film, kdy prostě přijde, já nevím, dcera, vnučka za babičkou, která je v nemocnici, je tam taková obrovská vlastně igelitová clona a oni se přes ten igelit jakoby objímají, že jo, a muzika a tohle, a přijdeš za mnou ještě, a takový prostě vyloženě citový vydírání najednou prostě, když je tam záběr vlastně na tu asi vnučka, podle byla mladá, tak jakoby za ní prosvítají ty růžový primulky vzadu, jo, jako ano. Na stěně, ta reklama prostě na to očkování, pak se zvedne vítr, prostě zmizí, že jo, jde ta plastiková clona, jakoby, no, opravdu je to neskutečný. Minule už jsem říkala o tom, že s tím začalo i to LGBT plus a já nevím co všechno, že jo, kde teda ukazujou zase, ať se všichni očkují, aby se mohli tam teda všichni objímat, jo. Oni to berou prostě na tom, jako co lidem chybí, ten fyzický kontakt, že jo. Oni vlastně jedou právě na takový na tom článku, který opravdu těm lidem dneska chybí. A to je ten fyzický kontakt, takže oni pojeli tu reklamu na základě prostě toho obejmutí. Takže LGBT tam má dva mladé muže, kteří se objímají, a pod tím už jedou sponzoři a já nevím co všechno. Jo, takže tohle to opravdu, je mi to fakt proti srsti všechno, ať je to jakkoliv natočený, ale ta útočení na ty city, na lidi, kteří prožívají dramata, osobní dramata, lidi, kteří přišli o práce, o všechno, lidi, kteří vytvořili třeba rodinný podnik o 2-3 generace a který prostě si vidí, jak vlastně krachují, jak jsou absolutně bez pomoci. Tady v Itálii to nefunguje jako v Česku nebo dokonce v Německu nebo v Rakousku. Jo? Tady opravdu jako tady to drama je velmi, velmi silné, vyhrocené. Takže toto prostě vidím opravdu za sviňárnu, řeknu to takhle. Jo? Takhle útočit na city lidí, který opravdu už každý z nich buď někoho ztratil. Já třeba jsem taky dost smutná, tento týden zemřel tatínek mé kamarádky a moc mě to mrzí, jo. Ano. Takže ty city opravdu jako na to takhle se za účelem prodeje, protože za tím účelem to je daný, prodeje. Nevěřím tomu, že už dneska to je takovýmhletím způsobem dělaný za to, aby vlastně to bylo za účelem nějakého zdraví. Tady je prostě biznis a velký prachy. Mm-hmm. Ano, a to, co jsi popsala, tak to je právě ta motivace, neustále se mluví o motivaci k očkování. A za každou cenu, jak je vidět. Ano, přesně tak. Dobře. Jako opravdu je to neskutečný. Tohle opravdu je něco strašného.
Martin tady zareaguje ještě na jednu. Já bych tady ještě řekl, že lék isoprinosin není u nás zakázaný. Isoprinosin není u nás zakázaný, jak psala paní, protože skutečně se o něm i veřejně mluví. Nikdo neříkal, že ten lék je zakázaný, prostě se u nás nepropaguje, není zájem o jeho distribuci, nicméně sehnat se dá na některých místech, nicméně kolikrát se teda objednává spíše ze zahraničí, ale oficiálně není zakázaný. Objednat takhle, předepsat ho může obvodní lékař, a nebo specialista, imunolog. V tom případě je to bezplatné. Ale lék, který obsahuje stejné složky, se dá koupit volně v Polsku, nebo dal se koupit. Jinak tady ten lék, tak jak jsme četli dobrozdání, tak dokonce je vhodný i pro děti. A lidé, kteří ho použili, konkrétní případy máme, tak jim velice pomohl. Takže nechce nasazovat nějakou hlavu na to. Je to prostě lék, který pomáhá a o kterém se nemluví právě proto, že se tady protěžuje vakcinace, ten obrovský biznis, ta motivace k očkování, ať lidé pak jsou vystaveni i různým problémům. Zmiňovali jsme to tak, prostě taková situace tady je. Tímto způsobem je to obhospodařováno Evropskou unií a také firmy prostě si platí tady tu reklamu, protože jim jde o biznis, nikoli o lidské zdraví. Tak asi... Jestli můžu teda můžeš, dodat? Ano, je to teď ne, na tobě, Moniko. No. Já jenom bych k tomu ještě řekla, když tady mluvíš o tom léku, jak jsem právě sledovala ty videa a ty výpovědi těch různých lékařů, který teda tam vysvětlovali, že oni samozřejmě používají, že jo, takže ty lidi jsou pod dohledem, ten hydroxychloroquin, říkal, že bohužel, ale nemůžou třeba v řadě případů ani jakoby, jak on to říkal, že nemůžou předepsat Ivermectin, který dokonce funguje i v těch složitějších stavech, jo, když už se ten člověk dostává do toho horšího stavu a že ten teda používají jenom v nemocnici, ale ani lékař ho nemůže předepsat tady u nás v Itálii. Jasně, jsou určitá omezení, že některé léky prostě můžou předepisovat skutečně jenom nějaké odborníci, jo. Jsou to specifické léky. Ale ty jsi tady o tom mluvila, že prostě ty lékaři znají stav svých pacientů a že mohou být léčeni, a že na to prostě ty možnosti tady jsou. Jsme daleko dál, nejsme na začátku, už máme nějaké zkušenosti, lékaři si dokáží poradit a s právě s různými fázemi té nemoce, takže není třeba se na to dívat a třeba se hrůzou. Je to, jak říkám, je to u každého individuální, ale spousta lidí tím prošla opravdu jenom tak lehonce, v podstatě nějakou nevolností, nebo o tom vůbec nevěděli. A i třeba tady u těch lidí se také mohly vytvořit už protilátky, takže jsou imunní potom proti nemoci COVID. Je fakt, že a mluví se o tom, a my tady mluvíme na Svobodném rádiu o tom často, že ten COVID byl jiný na jaře a jiný byl na podzim a de facto lidé, kteří ho měli na jaře a prošli si touto nemocí, tak to vůbec neznamenalo, že potom ten jiný, ten podzimní COVID, tu dvojku, že ji nemohli chytit. Bohužel stalo se v některých případech, že ti lidé onemocněli dvakrát. A když jsem se ptala na průběh u konkrétního člověka, tak mi bylo řečeno, že ten průběh byl prakticky tedy stejný i v prvním, i v druhém případě a že se jednalo o to, že byl tak střední ten průběh, že nebyl moc těžký, ale jako bylo to nepříjemné. Takže asi přímo k těm konkrétním případům, které známe od našich známých, kteří tím, říkám, prošli. Moniko, jestli u tebe, jestli někdo to tam také u vás měl ten problém, že tou nemocí ano. Prošel dvakrát. Ano, znám několik lidí, kteří to měli dvakrát, měli to na jaře a potom ještě i na podzim.
A bylo to přesně tak, jak ty říkáš. Spousta lidí teda, musím říct, že se opravdu za třeba půl roku z toho ještě úplně nevyhrabalo, speciálně teda jako z únavy, stále přetrvající únavy a zadýchávání. Jo, to jsou lidi, kteří to měli horší v té první vlně a právě oni, anebo i lidi, kteří to neměli zas tak špatný, který znám, který to dostali po druhý, tak to měli stále v takový dost nepříjemný formě, ale samozřejmě zůstali doma, nemuseli být u doktora, u lékaře, takže opravdu znám i já lidi, kteří to měli víckrát. Dneska jsem dokonce četla, že vlastně ta, jak se jmenuje, agentura, která vlastně tady v Itálii je teda, která povoluje vlastně do oběhu různé vlastně léčiva, tak ty tam vydali s takový, jakoby, jak to řekla, napsali, teda uveřejnili, že ti, kteří dostali covida po první injekci a jejich hodně, ty vakcíny, takže se doporučuje, aby že tu druhou dávku nemůžou dostat dřív než za 3 měsíce třeba po tom, co se uvidí, jakým způsobem oni vlastně po tom onemocnění, jaká je u nich vlastně ta imunita, jak je u nich nastavena, jo? Takže tohle je taky důležitý. A tohle to je vlastně důkaz toho, že ty lidi po té první dávce samozřejmě to dostávají, že jo? To je jasný. Ano, takže se nedá říct, že vakcína by byla učená v zabezpečení nebo v bezpečnosti takové, aby ten člověk de facto to, tu nemoc nemohl chytit. Ono se neví, ono se prostě neví. On výrobce vlastně sám, že jo, si tímhletím šel chránit záda s tím, že řekl, že vlastně bude člověk imunizovaný až třeba za týden, anebo za dokonce za 2 týdny po druhé dávce. Ano, jo, takže... Ano, takže to vlastně vystavuje ty lidi, já bych řekla, nebezpečí, ale té situaci, že se budou ještě chtít nechat poočkovat po druhé, aby teda konečně už možná tu imunitu získali, ale je to ve hvězdách. Moniko, protože jsme završili první hodinu, tak dali bychom si malou přestávku s tím, že velice, protože u toho tématu ještě zůstaneme. A mě by zajímalo, minule si mluvila o tom, o akci IO a Pro, jak to probíhalo a tomu bychom se mohli potom věnovat tedy i v té druhé půlce pořadu. Ano. Dobře, takže teď si dáme pár hezkých písniček, abychom si trochu zlepšili náladičku po těch koronavirových informacích a za 4 hodinky se uslyšíme a budeme pokračovat. Jsme tady zpět po přestávce a slyšeli jste písničky z filmu Adriana Celentána Jupidů. Taky by Česká televize při svém obrovském rozpočtu mohla aspoň k tomuto filmu udělat titulky, když teda ten dubbing český je takový strašně drahý. No ale co bychom chtěli, tak jsme si aspoň takhle připomněli tento film, ale my už tady máme naší hlavní moderátorku Soňu Zikmundovou. Ano, už jsme tady zase zpátky. Ano, film byl z roku 1975 a byl to úžasný hit v Itálii. Bohužel k nám se to tehdy nedostalo a asi už nikdy nedostane, tak aspoň jste slyšeli teda hudbu z tohoto filmu. A myslím, že už máme na drátě Moniku. Moniko, slyšíme se? Slyšíme se perfektně. Tak výborně. Vítám tě v druhé polovině pořadu, kde jsi hlavním hostem a proto ti dáme také slovo. Já jsem už tak nadhodila trošku to téma, kterému bychom se měli věnovat a které je samozřejmě spojené se situací, v které jsme v karanténě a co se týká tedy COVID-19, který nás stále omezuje. Byla to akce IO a Pro.
Moniko, minule jsme to rozebírali, jak vlastně, takže možná naši posluchači jenom přiblížíme, skupina nebo jeden, to byl vlastně člověk, který měl nebo má restauraci, nebo má nějaká zařízení a k němu se přidali další a další lidé stejně postižení tím, že nemohli řádně otevřít své provozovny. Takže já tě poprosím, kdyby si k tomu řekla něco bližšího, jenom tak informativně, aby se lidé dozvěděli, jak vlastně o co jde a potom, jak to pokračuje. A to mě teda zajímá nejvíc. Ano. Tak hlavním, dá se říct, mluvčím této skupiny, můžu to nazvat už skupinou, IOAPRO, já otevřu, to znamená, tak je majitel 6 restaurací, který spolu s dalšími 4, takže nakonec vlastně těch zakladatelů této skupiny je 5, vlastně přišli na to, nebo po tom, co nějakým způsobem se snažili demonstrovat i třeba takovým tím způsobem, že teda odevřeli a prostě nahrnulo tam spousta lidí a tak dále, tak přišli na to, že takhle vlastně nic se vlastně nedá řešit, že jestliže se chce něco řešit a jestliže musí jako se dostat teda do toho takového, do té situace, aby se vůbec o nich, aby jim vůbec někdo mohl pomoct, je to, že musí teda dodržet co nejvíc toho opatřeního, jaký je. To znamená, že oni udělali tuto akci IOAPRO potom, co se dozvěděli, že zřejmě budou chtít v tom dalším vlastně ty regiony nebo ten stát, že budou chtít v tom dalším vlastně v té další vyhlášce dokonce i zakázat teda, aby si lidi mohli objednávat jídlo po 18. hodině i na donášku, což je opravdu pro ně dost důležitá věc, aby vůbec tak omezeným vlastně výdejem, který oni mají, aby prostě přišli i o to. V Itálii, ještě řeknu, jsou v restaurace otevřené teda ve žlutých a oranžových zónách do 18 hodin a vlastně platí stále tak jako všude vlastně zákaz toho vycházení od 22. hodiny. V tuto chvíli ta akce pokračuje různě. Bylo vyhlášeno vlastně, že ta akce bude udělána, že se teda prodlouží prodej o 3 hodiny asi až 45 minut, že oni budou vlastně dodržovat to, ten zákaz vycházení, takže ve 21.45 se měli vlastně zinkasovat všichni klienti, kteří by měli v tu chvíli přítomni, s tím, že sami sobě nastavili ještě přísnější hygienické standardy, hygienicko-sanitární opatření, tak, aby zamezili, dá se říct, nějaké té nákaze, aby opravdu pro to udělali všechno. A dále tam bylo řečeno, že samozřejmě až přijde policie, s tím oni počítali, na to, že teda jim bude dávat pokutu, tak vyzvali, aby se prostě nedělali problémy, aby se ta pokuta přijala a potom samozřejmě, a to je taky důležitý říct, tady byla právě skupina vytvořena advokátů, kteří jim budou pomáhat a budou dál vlastně tu pokutu řešit u soudu. Budou vlastně, jak už řekli úplně poprvé, když se to vyhlásilo, tisíce pokud vlastně bude ten soud vlastně zahlcen a tak dále. No, takže to je tak, jako co to asi je. Přihlásil se do té skupiny tenkrát před těma vlastně skoro už kolik 10 dněma. 15. dneska je 22. 15. to začalo. 14. 13. bylo řečeno, že už tam bylo 70 tisíc vlastně
lidí, kteří se k ním zapsali, takže dneska už jich je samozřejmě mnohem víc. A toho 15., kdy oni vyhlásili začátek vlastně tohoto pokojného protestu s tím, že oni prodlouží svoji pracovní dobu a omezí to samozřejmě velice ten počet těch klientů s přísnýma vlastně hygienicko-sanitárníma nařízeníma a takhle se to vlastně pustilo. No, dostali jsme se právě přesně do toho, s čím oni počítali. Pokuty, dokonce nařízení třeba na 5 dní zavřít, tak někteří samozřejmě to vzali velice špatně. Viděli jsme videa, scény, kdy teda i ty majitelé těch restaurací už vyloženě třeba plakali, protože už opravdu byli na dně. Speciálně teda hodně obletělo video jedné mladé majitelky restaurace, která vlastně se topí v dluzích, když se chtěla zachránit vlastně jejich aktivitu rodinou, a která prostě tam říkala, že prostě už vůbec nemá peníze a že to jako zkusit otevřít takhle i jako po té pracovní době, vlastně po té 18. hodině, protože vlastně zavřením 18. hodiny oni vlastně přichází o hlavní, dá se říct, výdělek, což jsou večeře, že jo, lidi, kteří teda po práci sedou najíst a tak dále, a pro ně je to velice důležitá ta hodina večeří, takže tam opravdu bylo vidět teda scény maximální dezolace, s tím, že bohužel jako v každém regionu se to trošku jinak, v každém městě se to trošku jinak řešilo, kde teda ta policie třeba přišla a kde dala pokutu tomu majiteli. Někde tam si brali iniciály všech přítomných lidí. Někdo ze začátku třeba jenom napomenul a pokutu nedával. No a kde teda prakticky tu pokutu asi dostali všichni a dokonce teda tam byl příkaz teda tu restauraci nebo tu vinárnu zavřít. Takže stalo se přesně to, co bylo předvídatelné, že se stane, tím, že samozřejmě se to řeší tím způsobem, jak bylo řečeno, ale je fakt teda ten, že skupinka vlastně těchto podnikatelů v tomto úseku se teda objevila i před úřadem vlastně v Římě, zrovna v době, kdy teda na začátku týdne se jednalo o vlastně o té menšině, o té důvěře vládě. Takže to jaksi nekončí a vidí se vlastně stále nějaký, jak bych to řekla, takový ten paprsek světla naděje, že by třeba ten Conte opravdu si nedokázal koupit dostatečně dost těch senátorů a dalších lidí, aby mohl přesvědčit teda Mattarellu, že ta jeho vláda bude fungovat. A ta situace je drastická, dramatická. Ano. Ano, já ještě bych se chtěla zeptat, jestli ten přístup policie, jestli třeba také na to má vliv to, kdo sedí na radnici v těch jednotlivých městech, nebo jestli ta policie teda je státní, to znamená, že je řízená pouze ministerstvem vnitra, a nebo jestli jsou tam, tak jako tady jsou u nás, měšťáci, to znamená, že to vlastně kontroluje to město. Ano. Je to tak, většinou jsem viděla teda na těch videích měšťáky, takže jistá souvislosti. Influence a souvislost tam zřejmě bude. Ano. Protože jinak by se všude chovali úplně stejně.
Jasně. Což se neděje. To je právě toto, jako mě, protože jsi o tom mluvila, že v různých regionech se chovali různě, takže člověka samozřejmě napadne to, jestli to může mít spojitost s tím, jaký je náhled právě té radnice na problémy, které vznikly. A možná třeba je tam i alibismus, je to také o občanské takové té nebojácnosti, kdy prostě se vzdoruje některým naprostým nesmyslným opatřením. Víš, mnoho lidí je takových, že se ještě snaží, to jsou ty agilní blbci, kteří prostě se snaží ještě jako víc být důležití a nadělají víc škody než užitku v tom přístupu k problému. Ano, dokonce, jak jsem předpokládala a o tom jsme také mluvili, tak přišlo hodně udání. Ano. A problém je právě v tom, že když někdo udělá to udání, tak oni kdyby nechtěli, tak prostě vyjet musí. Ty jsi se dotkla vládní krize v tom, že Conte se snaží a hodně snažil, aby získal většinu, aby vláda pokračovala, ale bylo to naprosto nepřesvědčivé. Jak to sleduješ, tu situaci v Itálii z tohohle pohodlu? A ještě mě zajímala jedna věc, Renzi se bude samozřejmě neustále snažit škodit tím, že byl odstraněn z té vlády, nebo že on odešel, ale obětoval ty své dvě ministryně, tak to vůbec neznamená, že složí ruce v klín, ale jedná se mu o velké peníze, o které usiloval za velmi nevýhodných podmínek pro Itálii, tak on bude stále pokračovat. Je to člověk, který si nikdy nedá pokoj. Ano, přesně tak. Jak to tam vypadá tedy po téhle stránce? Co se týče teda Renziho, tak samozřejmě on to mě má dobře spočítané. Jo, to není jeho akce není vyvolána z nějakého chvilkového rozmaru. Ten člověk si všechno hodně počítá, hodně kombinuje, taktizuje, velice taktizuje. Takže on vlastně ten jeho nátlak, jaký si již řekla právě na to za těch nevýhodných podmínek, tak mu to v tu chvíli nevyšlo, ale s tím on si myslím už i nějakým způsobem počítal, takže právě stáhnul ty svoje dvě ministryně a šel do opozice sám, bez toho, aby někdo ho nutil samozřejmě. To je taktika jeho. S tím, že on moc dobře ví, že vlastně tato vláda, která ještě zatím pořád je menšinová teda, takže vlastně tam v tuto chvíli v těch komisích různých, tam absolutně ta vláda nemůže jakoby bez těch, bez té jeho strany, která vlastně nevolila a zůstala jako taková, že se toho hlasování zdržela, takže on je vlastně takovej ten hráč, že on prostě může měnit věci, jo, v těch komisích, jestliže on se teda přikloní na jednu nebo na druhou stranu, takže on stále je v té pozici, že může vydírat. Jasně. Jo, protože vlastně s takovou menšinovou, ta menšinová vláda opravdu nemůže sama o sobě nic prosadit. Ona potřebuje prostě ty jeho hlasy. Ano. No. A opravdu je to teda neskutečný, jako to, co se tam teda nějakým způsobem spatlalo. Dokonce jsme byli vlastně svědky celého toho procesu, kdy se teda hlasovalo v Senátu, no tak v těch, co se týče parlamentu, tak tam tu většinu dostal, jo, tam v tom parlamentu, jo, ale v tom Senátu tam zas tak silná tato vláda nebyla, jako úplně, jako v tom parlamentu, v té sněmovně, takže tam opravdu rozhodovali jedinci. S tím, že on samozřejmě si nebyl vůbec jako jistý, že jo, jak to bude, takže povolal samozřejmě i ty doživotní senátory, který se teda ukážou v tom Senátu párkrát za rok, ale berou velký peníze. Ano.
A tím pádem teda jako byl, poslala se i helikoptéra pro jednu senátorku do Milána 90-letou. Já nevím přesně, kolik má, 90 a něco, jo. Ale jo, takže takhle bylo už tohoto vidět, jak on bral opravdu všechno, kde se dalo. A teď tam byla taková zajímavá, protože já jsem na to koukala v přímém přenosu. I tam byla taková zajímavá scéna, kdy teda probíhalo to hlasování. A vlastně na tom, ten, kdo to řídil, tak byla vlastně Kazeláty a ta řekla stop hlasování. A najednou se tam prostě ukázal takovej jakoby humbuk a tam prostě byli dva, kteří tvrdili, jako, že chtěli hlasovat, ale že, jako, že tam byli včas a tak dále, takže ona to musela prostě celý prodloužit, aby sledovali podle různých těch videokamer a snímků vlastně, kdy se tam vlastně ty lidi dostavili a jestli to bylo opravdu předtím, než ona řekla stop, jako bylo to několik vteřin předtím, než řekla stop. Takže ona bohužel jako musela teda, tady se jim říká, že jim musela dát vár, a oni, aby teda tento dotyčný bývalý člen pěti hvězd Lello Ciampolillo mohl teda odhlasovat a dokonce s ním šel odhlasovat ještě Riccardo Nencini z Italia Viva, takže ten vlastně neuposlechl Renziho a nezdržel se hlasování jako ty ostatní z jeho strany, ale i v televizi se právě probíralo v diskusních pořadech to, že zřejmě tyto dva čekali až úplně extremis, jestli jak to bude vypadat, jestli prostě ty jejich hlasy budou jakoby jazyčkem na váhách, něco jakoby změnit a tím pádem vlastně oni budou moc mít nějaké jakoby si dělat na něco nároky, že? Benefity. Protože oni to vlastně jakoby, jo, speciálně ten Lello Ciampolillo, jo, já jsem se smát, jenom prostě, jak to zní, to jeho jméno a příjmení. Ten je opravdu třešničkou na dortu, jak jsem to nazvala, pejská kočičky, jo, teda, co se týče takhle tyhle týdne, ten dort, to je ta dnešní vláda vlastně, jo, protože samozřejmě se vyplnilo to, co jsme si řekli, že teda tenhle ten zřejmě bude chtít dělat nějaký si jakoby nároky a ten hned vlastně druhý den prohlásil, jakože by bral teda třeba místo ministra zemědělství, jo. Takže tam jsme úplně jako, tam jsme jako fakt koukali, protože jako jedný hrůzostrašný osoby jsme se zbavili zatím teda, která byla naprosto zoufavá. Naprosto nevhodná, když to takto řeknu. A teď by tam měl jako přijít Ciampolillo, jo. A ten má opravdu aktivitu, ten má ten kurikulum, ten životopis, ten je skvělý, jo. Takže to i dokonce i Matteo Salvini, když o tom jako mluvil, ten tak jako zíral, prostě, že si vůbec dovolil tenhle ten jako říct, že by teda jako bral toho ministra zemědělství. Tak ten Ciampolillo navrhl léčit covid tak, že prostě budeme jako tamhle kouřit Mariánku. Jo, takže jako to pojal tak, jako že by celý svět se měl jet na drogách a bude po nákaze, nebo co. Ano, to je dobrý. On třeba navrhl vyléčit xylelu, která ničí olivovníky v Apulii mýdlem a elektromagnetickými vlnami. Samozřejmě jsme se nedozvěděli, jestli to má být mýdlo v tuhém stavu nebo v tekutém, parfémované nebo ne. Nakonec tam šlo o jeden strom, který stejně jako nefungovalo to na něj, takže stejně se musel jakoby to. Moniko, jenom se tě zeptám, není náhodou napojený na naše Piráty?
To je úplně něco podobného, také říkají takové nesmysly, jako třeba, že Masaryk propagoval internet a podobné věci. Jo. Takže to mi přijde, že to. Já už jsem minule srovnávala jednoho toho poslance s Kalouskem a teďka vidím, že ta podobnost není čistě náhodná, že tady je další exot, který by se tady také u nás uplatnil. Už No, ti nebudu pozor. skákat do řeči, můžeš mluvit. Pozor, ale třetí důležitý bod jeho kurikula, tak on zaútočil na farmáře, protože kradou mléko telatům. Prostě podle něj ten, který pije mlíko, okrádá telátka. Jo? To je čampolílo. To já, takže jako po tomto třetím bodě si sama říkám, jestli už se nezačal léčit dle svého bodu jedna. Protože tohle to jsou opravdu jako, to je případ pro chocholouška, jako minimálně. A tohle to je jako nám tady chce nějakým způsobem dělat ministra zemědělství. No to by jako po Tereze Bilanový, která teda pro migráčky, no tak tohle to nevím, teda co by nám to tady jakoby provedlo, no nicméně je to celkem tragédie, ale on potom vlastně tohleto hlasování probíhalo 19. ledna s tím, že to skončilo někdy po 10. hodině večer, jak se to všechno prodlužovalo. A druhý den teda šel premiér Conte za Mattarellou a šel mu teda jakoby předložit teda nějaký ty svoje plány a jako, že teda má sice menšinu, ale že určitě to dokáže sehnat těch lidí víc, aby ta vláda byla jakoby, aby měla nějakou Funkční. váhu. No s tím, že teda účinnost, s tím, že teda Mattarella si ho poslechl, nic teda neřekl, s tím, že druhý den, a to v datu, jak teď se říká, 21. dne roku 2021, 21. století, šla středopravice za Mattarellou a teda šel tam Matteo Salvini, Giorgia Meloni a Tajani z Forza Italia, tak s tím, že teda, aby řekli Mattarellovi, že tato vláda absolutně nebude schopná v žádném případě vládnout, že to si opravdu jakoby Itálie nezaslouží mít teda něco takového, kdy teda premiér vlastně jak na trhu slibuje a nakupuje vlastně přízeň a vlastně důvěru všude možně, kde se to dá. S tím, že teda mu řekli, že teda v něj mají důvěru a že teda vidí prostě, co bude jak. No, vypadá to, že ten Mattarella moc spokojený opravdu není. S tím, že jsme říkali, že je to taková jako dost figurka, která se nechce moc jakoby ukázat, rozhodovat vyloženě něco úplně tak nějak moc. Chtěl by, aby to všechno šlo v klidu, ale samozřejmě zase je to příznivec demokratické strany, že jo, Ano, takže ano. která je v té vládě, takže samozřejmě nikdo si nedělá zas tak úplně naděje, Na ale je fakt iluze. teda, že už toho bylo hodně, opravdu hodně, takže někdo stále jak si vzhlíží s nadějí, že by už i to, že už by to mohlo být moc i na něho. Jo. Ano. Takže vidíme, co se stane v těchto příštích dnech a Takže Moniko, abych to shrnula, tam pomáhej. jedná se o menšinovou vládu, která má podporu, teda právě tak, že se snaží uplácet někoho. A samozřejmě menšinová vláda je velmi vydíratelná, což na té levici tam by každý mohl pak uplatňovat nějaké, víš, jako vydírat je uplatňovat své nějaké požadavky.
A nebo jestli teda je to těžká situace pro Conteho, ale on si to zaslouží, protože on sám jednal velmi nečestně. A pakliže to bude menšinová vláda s nějakou podporou, tak to dopadne tak, jak to v Itálii dopadalo, a doufám, že tam budou předčasné volby. Tak ty předčasné volby, ty by si přál každý normální člověk, s tím, že samozřejmě někdo zase argumentuje, že ne, že se nemůžou přece dělat v covidu předčasné volby, takže samozřejmě Matteo Salvini na to, jak v televizi, tak na Facebooku, tak všude vlastně argumentuje tím, že má vlastně seznam všech vlastně voleb, který se tady budou dít kdekoliv, že jo, protože dneska už máme vlastně tento rok jsou volby v mnoha státech, včetně v České republice. Takže to ta argumentačně přebíjí s tím, že samozřejmě tady tato vláda, která tady je v tuto chvíli, oni jsou vědomi toho, že pro ně je to konečná, protože speciálně ty z těch 5 hvězdiček, který tam byly vybraný, jak ty říkáš, někdy podle těch pirátů, jak tam byly vybraný nějakým záhadným algoritmem na internetové síti, většinou lidi, kteří ani kolikrát vůbec nic nikdy nepracovali, nic nemají, jo, jakoby nějaké zkušenosti a tak dále, takže ty tam šli rovnou. A to byly takové, to byl účel, že jo, aby to byly prostě lidi, kteří se můžou manipulovat podle toho, jak teda Grillo a Casalecho potřebovali. Že. Takže tyto lidi jsou z toho zděšený, protože samozřejmě tyto lidi tam jsou hlavně, nebo jenom kvůli tomu, aby mohli brát ty peníze, ano, protože ano. Jak už jsme říkali, teď jsem ve vládě, že jo, no tak Teď si koupím auto a tamhle si vemu půjčku a udělám si barák, že ono, a si vem, že jako když ty lidi jako z té vlády vypadnou, tak jak to budou splácet, že jo, tak dále. Takže to je další věc, jo. Mm-hmm. Vydíratelnost je skutečná, jenom aby se tam teda udrželi ty z toho, z tý, ty socani teda z té demokratické strany, ty jsou tam zase takový ty zapuštěnýma kořenama, tam už prostě obhůstají mechem, takže tam už je ta hra rozehratá na hodně vyšší, na mnohem vyšší úrovni a až i za hranicema samozřejmě. Mm-hmm. Je to tak, jak jsi zmiňovala, že tito lidé vlastně nikdy nebyli v politice, což je velký handicap potom, když se dostanou teda na nějakou rozhodovací funkci, protože samozřejmě, že lidé, kteří v politice jsou už třeba na té komunální úrovni, tak je to obrovská škola právě k tomu, aby lidé věděli vůbec něco o řízení, aby prostě znali aspoň nějaké zákony, ale takovýto kandrdasové, když tam přijdou, tak tam je skutečně jenom jejich osobní záměr, aby se obohatili, aby si vydělali, a oni potom mají velké problémy a jsou ochotní udělat cokoliv, aby si udrželi aspoň nějaký příjem a aspoň po nějakou dobu, aby si zvýšili teda tu svoji životní úroveň. Většinou ale také nekončí dobře, protože oni nedokážou, to jsou lidé, kteří nejsou úspěšní ve svém osobním životě, a pro ně tohle to je jenom řešení nějaké situace, kterou nezvládnou svými schopnostmi v normálním reálném životě. Takže to je takový můj názor. Tady je zajímavá věc, že politická reprezentace nastavila vlastně celý ten systém, včetně, já nevím, i když někdo řekne, že to není úplně pravda, včetně třeba ceny nemovitosti a tak dále, takže potom ty politici se diví, kolik co stojí, a že jim vlastně ani ty hypotéky nestačí vlastně jim to celé funkční období, aby to splatili, že jo? Takže oni sami potom se stávají obětí pasti, kterou sami nastavili na druhé, a diví se, no ale já to potřebuji tam mít ještě ty čtyři, ještě to jedno období, abych to splatil, že jo, ten barák, co mám třeba v Itálii a podobně, že jo, takže oni zuby nechty prostě v tom systému se snaží nějakým způsobem to, co by si přáli, tak aby prostě měli ten příjem na to, že jo. No jasně. Oni chtějí zůstat v nějakém tom politickém životě a přisátí na státní cecíky. Samozřejmě. To jsou lidi, kteří nikdy nepracovali, kteří neměli vůbec, kteří se najednou dostali většinou z jihu,
Jo, do nějakého standardu, nadstandardu. A teďkon ty to víš, Soňo, protože jsi trošku více než mnoho jiných zasvěcená, jak to v Itálii chodí, speciálně na tom jihu. Tam se žije, že jo, hlavně proto, aby teda lidi viděli. A jakmile ty tam máš nějakou funkci, tak to je takový, jakože automaticky prostě všechno všem musíš, jinak jako tam s nima nevydržíš. A je to dost komplikované, takže oni, mnozí z nich, když padala vláda, si pamatuju tenkrát, když v tom roce 2018 vlastně se dostal k moci, nebo když to nebylo jasný vůbec, jak to bude, tak já jsem byla svědkem toho, protože jsem byla v Římě u Senátu, kdy tam teda několik lidí, několik vlastně těch senátorů stálo z jihu Ano. a nemohli se vůbec jako ani vrátit domů, protože prostě by je tam lidi jakoby tam už na ně jako čekali, jo. Takže nakonec teda se to, jo, to takhle to Ano, funguje. ano. Opravdu tam stáli prostě s tím, že nemohli se vrátit domů a museli tam zůstat. Takže potom nakonec se teda udělala ta vláda, že jo, na základě té smlouvy, kde teda ty hvězdičky samozřejmě zradily spolu s tím Kontem. No a tenhle ten Čampolílo, ten patřil taky, že jo, ke hvězdičkám. Akorát, že ten měl právě takovýhle tyhle ty nápady, že už možná i ty hvězdičky si řekly, no tak to je teda jako už jako Přes moc možná míru. i přes míru, takže ho vlastně vyhodili. Ano. On byl mezi těma nezařazenýma a teď on se lísá ke Kontemu, jo, aby se vrátil zpátky do té vlády, z který byl zase hvězdičkama vyhozen. Ano. Takže to je opravdu zajímavý. No jinak samozřejmě zradilo několik lidí z Forza Italia od Berlusconiho, takže tam jsme si taky říkali, že i když je tato strana ve středopravici, tak bohužel jako nemají tu základnu tak pevnou a mnoho lidí Nemají. odchází a někdo přechází. Poslankyně, co z Forza Italia vlastně podržela Conteho v parlamentu, tak ta přišla rovnou do PD, do demokratické strany. A potom jsou tam další dva, který teda zradili v Senátu a ty okamžitě strana vyhodila, tak teď v tuhle chvíli nevím, jestli jsou ještě v nezařazených, nebo jestli se taky přidali už do nějakého uskupení. V tom Senátu ještě další věc, to jsem zapomněla říct, tam se utvořila právě na podporu toho Conteho, že jo, potom po těch různých telefonátech a všeho možného právě strana Máje Itálie 23, jo? Ano, A ano. jsme říkali minule a ta ho teda podržela a tam se právě tam do této strany šel takovej ten z těch nezařazených největší, jakoby takovej ten, jak tady říkají, polívka, míchanice všech možných těchto těch různých buď vyhozených nebo ty, který odešli, nebo který byli nezařazený. Takže jako opravdu je to opravdu hrozný, jenom to pomyšlení, jako že by tohle to mělo jako pokračovat dál až do toho roku 2023, kdy jsou naplánované volby. Já bych tu politiku tam u vás přirovnala k polévce minestronem, kdy se do hrnce dá spousta zeleniny, se to míchá, tak to mi tak přijde, že je to prostě takový myšmaš, jo, i když ta polívka je teda mimochodem velice dobrá, ale víš, v tom hrnci to tak vypadá, podobně jak se to tam vaří. Přesně, přesně toto slovo se používá právě minestrone, to se právě používá i na tyto případy přímo jako politici, to tak dokonce i Salvini to tak definoval. Tak to je dobrý. Já bych tady řekl jednu věc, že by si česká veřejnost a čeští vlastenci měli dát za vzor Italii, protože podívejte se, podle předvolebních průzkumů, tak Lega je na prvním místě. Kde je tady SPD na prvním místě? Já se ptám,
Samozřejmě lidé, kteří mají aspoň dvě mozkové buňky a trošku přemýšlejí, patří do rodiny Svobodného rádia, tak samozřejmě volí a podporují SPD. Bohužel ten zbytek, který si říká vlastenci, tak ti se takzvaně utápí v nesmyslech a říkají, že SPD je řízená opozice. Není to pravda, je to... Tady kážete jenom bludy. Takže já si myslím, že řada českých občanů by si měla vzít příklad Citelů. U nás totiž tím, že je tady vlastně volební rok, tak opět dochází ke stejné situaci jako před každými volbami, a sice k napadání úspěšných, a teď mám na mysli SPD a Tomia Okamuru, na kterého se svaluje vina za všechno. Lidé prostě mají někteří pocit, že jsou to oni, kdo jsou vyvolení, a vytváří si různá uskupení a úplně žasnu. Opět struktury. Se to různé struktury, které zřejmě budou asi něco jiného než politické strany, i když teda politická strana je také struktura nebo politické hnutí, ale prostě vynalezají různé názvy proto, aby rozdrobili tu národoveckou politickou scénu, a aby prostě svými nějakými nejapnými pocity z toho, že hele, on, tak teď dám konkrétní případ, on ten Volný, on vlastně včera, my mu tak držíme palce, on je jedinej odvážnej, když vlastně tam došlo ke konfliktu mezi magistrem Volným a to je místopředseda sněmovny, který řídil schůzi, Hanzel se jmenuje, z ČSSD, ano. Kdy tento člověk, teda já jsem znechucená s tím, že vypnul řečníkovi, který měl právo na diskuzi, tak mu vypnul mikrofon jenom proto, že se mu nelíbilo, co říká, to je prostě nemyslitelné, ale to neznamená, že budu na základě toho, že se mi teda někdo líbí, jak se projevil, tak že budu hanit někoho dalšího. My jsme vlastně měli podobný názor, nebo téměř stejný názor na sociální síti, Moniko, víš, o čem mluvím, kdy opravdu, jako já nechápu lidi, že neuvažují a že jenom se řídí tím, co jim momentálně se líbí. To je prostě tak strašně krátkozraké ve sněmovně. Jediný Tomio Okamura se bere za lidi. Prosadil i teďka vlastně je zatím, že v obchodech budou kvóty, které se budou muset dodržovat na české potraviny. To se prosadilo, takže i zatím je skutečně za dobrými věcmi. A jenom ten, kdo to nechce vidět a má klapky na očích a dívá se směrem aktivismus a neuvědomuje si, že je rozdíl mezi reálnou politikou a aktivismem, to prostě nejde dohromady. My můžeme fandit někomu, něco se nám líbí, ale musíme vždycky přemýšlet, komu dáme ten hlas, a aby ten hlas nepropadl a aby byl dobře zužitkován. Já jsem se chtěl zeptat, vážení vlastenci, vy si myslíte, že v době, kdy většina veřejnosti jsou sluníčkáři, tak je dobré, byť se teda za nějaký prostě ideál porvat ve sněmovně, když většina veřejnosti to odsoudí a řekne, to je ten pan Volný z té SPD, když to není pravda, když je teďka za Jednotné. Myslíte si, že to je taktické? No ale vy máte ten pocit, mně se to líbí, no tak to udělejte a nebudeme se dívat nalevo, napravo, na následky, že jo? Tak je to člověk, který se dostal do sněmovny díky Tomiovým zádům. Nebýt Tomia Okamury, tak by tam nikdy Volný nějaký poslanec nebyl. Já neříkám, že je to špatný rétor, není to špatný rétor. Já jsem měla možnost s ním tady mluvit u nás, a to dokonce několikrát. A Bohužel mě teda osobně velice zklamal, protože jeho ambice byly vyšší než jeho morálka. A to, že on končí v té sněmovně a potřebuje se zviditelnit, tak to potom se vyhrocuje do takových situací. Ono se mu to de facto podařilo. Ano, byl ze všech nejvíc viděn.
ale já takové jednání, které teda tam proběhlo, kdy naprosto nestandardní, kdy se prostě napadají, tak se mi nelíbí. I když je fakt, že já viním tedy toho pana Hanzla z nedemokratického jednání a to je úplně principiálně nedemokratického a tohle by mělo být odsouzeno. Já doufám, že ta nedemokratická strana ČSSD už v parlamentu nebude. Záleží to i na nás, na všech. Mám naprosto stejný názor jako ty. Samozřejmě absolutně odsuzuju to, že byl vypnut ten mikrofon naprosto a mám naprosto stejný názor i v tom, že je třeba určitého chování, že reakce měla být jaksi jiná a nechápu, co se to s těma lidma děje, že nakonec vlastně se na sociálních sítích vlastně řešil Tomio, který se správně distancoval od tohoto jednání. Jo, to opravdu jsem nechápala, ale všimla jsem si ve skupinách, že teda ty klávesnice masírovaly hlavně odpadlíci různý se SPD a lidi takový, jakoby, co spíše škodí, že? Protože zřejmě se jim nepodařilo to, co měli na mysli. Ano. A ještě víc mě překvapují ty davy takových těch lidí, kteří se za ně táhnou potom za to, jo, máš pravdu, tak já taky jdu třeba a jdu si změnit tu a jdu si dát pryč teda z té profilové fotky to SPD a takovýhle, jo, no to opravdu jako, to jsem fakt jako koukala jak blázen. Přitom jako opravdu koho lepšího si může kdo představit. Teď vlastně ten program SPD je ryze vlastenecký a Tomio za tím programem stojí od začátku. On nemění a nekouká odkud, jakoby fouká vítr a že by se zalíbil tady a tamhle. Ten program je stále stejný a zatím si stojí a to je naprosto stejná situace, kterou lidi tady Salvini například další věc, jo, to je taky, jak jsi říkala, ty za všechno může Tomio, jo, tak tady za všechno může Salvini, až tak, že teď prostě bude mít další soud, protože ho, já ji říkám Raketa, Karola Raketová, Raketová, vlastně dala k soudu za pomluvy a ten soud prostě bude. Ano. Jo, Moniko. Když se o ní vyjádřil jako o kriminálnici, tak má další soud. Ano. Prostě. A o tom si povídeme příště, protože bohužel už nám končí čas. Budeme předávat tady éter Zdeňkovi Chytrovi, a který bude vysílat teďka od 19 hodin. Přejeme mu, aby se mu dobře vysílalo. Tebe, Moniko, samozřejmě těším se na příští pátek, kdy se uslyšíme a doufám, že se uslyšíme i dřív a že si také potom za týden popovídáme i o jiných věcech. Vážení posluchači, od nás je to všechno, musíme předat vysílání. Mějte se moc fajn a těšíme se na příště ze studia Kladno. Naslyšenou. Tak, já se taky loučím a naslyšenou. Moniko, děkuju. Děkujeme, Moni. Zatím.